moving slow. Say a word, we're not alone, there's company. Are the children okay? But the children away. Towers and walls, the end is near.
Desku, ze které jste dneska hráli, budete vydávat v takovém hodně speciálním formátu. Asi nebudu říkat jaký, to si řekněte sami, spíš mě na začátek zajímá, proč jste se nerozhodli pro žádný fyzický nosič, jestli už vám nepřijdou relevantním médiem. Vydáváme to jako instantní polívku. Teď momentálně se dohadujeme s továrnou, která nám ji vyrábí. Doufám, že bude písmenko a že tam pak člověk bude moct složit ty texty. No,